Velkou novinkou BMW, a to doslova na autosalonu v Ženevě, je toto BMW řady 7. A o něm si budu povídat s generálním ředitelem BMW Česká republika, Haraldem Holclem. V čem je tento vůz tak speciální? Je to naše novinka a vlastně nejsilnější vůz, který kdy BMW vyrobil. Je v něm náš nový motor V12 M760 LX Drive a je to vůz s mimořádným výkonem, který naši zákazníci hledají. Jaký má toto auto výkon a další technická data? Ten výkon je opravdu působivý, musím říct. Činí 610 koňských sil a jak jsem již řekl, je to nejvýkonnější vůz, co jsme kdy měli v nabídce. Točivý moment je 810 Nm a akcelerace z 0 na 100 je za 3,7 vteřiny. A to je opravdu zajímavá hodnota pro řadu 7. To je velmi zajímavé, ta data jsou opravdu působivá, ale je na ten výkon dimenzován podvozek a co další výbava? Auto přichází s výbavou, na kterou jsme zvyklí z ostatních vozů řady 7. Vše, co jsme představili s příchodem nové řady 7 v říjnu, je zde také, ale s novými M-Performance díly, které taky uvidíte později zvenku. Ale také rychlost, kterou můžete dosáhnout s tímto vozem, činí 305 km za hodinu. Normálně je blokována omezovačem na 250 km hodině. Ale když si koupíte M-Drive paket s řidičským tréninkem, můžete jít na 305 km za hodinu a to je opravdu působivé. Toto je nejvýkonnější BMW, které jsme kdy měli v nabídce. Má 12-válcový motor a tyto písmena vzadu vám řeknou vše. Je to řada M-Performance 760, prodloužená verze. Můžete ji mít se sportovním M-Performance paketem. To můžeme vidět i zde na koncovkách výfuku, i na C-sloupku, kde můžeme vidět naše logo V12, které řekne všem, že zde máme opravdu hodně síly. Vedle naší vrcholné 760 Li M-Performance tu máme také nové E-Performance modely, například 740i. Má spotřebu paliva při kombinované jízdě na elektřinu a spalovací motor kolem 2,1 litru a emise CO2 jsou pouze 49 gramů na kilometr. A to je velmi výjimečná hodnota. Zvláště v městském provozu můžete jezdit pouze na elektřinu s dojezdem okolo 30 km. Můžete samozřejmě použít i komfortní režim spalovacího motoru, pokud pojedete na další vzdálenost. Zde máme naší i8. Je to nejprodávanější hybridní sportovní vůz na světě. Pro rok 2016 máme zvláštní edici. Je to Plutonic Red Edition, ve které bude vyrobeno pouze 2016 kusů. Naši zákazníci v Česku opravdu stojí o výkon tohoto excelentního hybridního vozu. Prodáváme mnoho i8 a mnoho i3 v České republice. i3 jsou v Čechách nejprodávanějšími plně elektrickými vozy. i8 jako plug-in hybrid má také velmi slušná prodejní čísla. Zde vidíme náš nový sportovní vůz, je to M2. Výjimečný výkon 370 koní, 500 Nm, akcelerace za 4,2 vteřiny z 0 na 100. Toto je skutečný M-produkt od měchovské automobilky, který navazuje na 40 let starou tradici a vrací ji zpět na trh. Pokud si pamatujete 2002 Turbo před 40 lety, je to v podstatě předchůdce naší nové M2. M2 je sportovní vozidlo bez kompromisů a bylo také vytvořeno na závodní trať. V zásadě ho ale můžeme použít i na každodenní dojíždění do práce. Je skvělé, je zábavné a první výsledky, které máme z České republiky, ukazují, že poptávka je opravdu veliká. To je to, co jsme chtěli vytvořit. Chtěli jsme vytvořit skvělé auto pro řidiče bez jediného kompromisu, ale současně by mělo být také použitelné pro denní ježdění do práce, pro vaše koníčky i na víkend. Proč ne?
Why not? Tady za námi vidíte standardní verzi. Ukážu vám ještě také verzi M2 z díly M Performance, které ještě zdůrazní sportovní výraz auta.